Praze. Je mnoho parků a venkovních míst, kde lze trávit volný čas. Jedním takovým místem je i krásný park Ladronka. Tento rozsáhlý sportovní a odpočinkový areál se nachází na Břevnově a sahá od Vypichu až ke strahovskému televiznímu vysílači. Je tu spousta možností, co dělat. Jednak se můžete jít na procházku sami nebo se psem, či vzít své ratolesti na některé z mnoha dětských hřišť. A druhak si můžete přijít zasportovat na rozsáhlou inline dráhu v celkové délce až 5 km. Či si přijít zahrát disc golf. Popřípadně zaskočit do velkovní posilovny, či na tenisové a beachvolejové kurty. V samotném středu toho všeho se nachází usedlost Ladronka s malebnou restaurací, bowlingovou dráhou, hřištěm a půjčovnou sportovního vybavení. Jedná se o krásnou budovu z 17. století, jenž kdysi sloužila jako zájezdní hostinec. Podle jejího prvního vlastníka, hraběte Filipa Ferdinanda z Ladronu, dostala usedlost a poté i celý park své jméno. Ladronka, z italského Ladrone, což ve volném překladu znamená něco jako lupič. Jaké mínění měli tehdejší obyvatelé Prahy o tomto místě, si již jistě domyslíte sami. Ještě před hostincem zde stál viniční lis, založený Karlem IV., který zde vysoval pražské víno z nejlepších pražských vinic, rozléhajících se po širokém okolí. Momentální stavba získala v roce 1964 status kulturní památky a v roce 2004 proběhla kompletní rekonstrukce do dnešní podoby. A proč vám tohle všechno vykládám? Hlavně kvůli tomu, aby vám představil ulici U Ladronky, vedoucí téměř až k této usedlosti. Jo a tak je tu zastávka autobusu. Samotná zastávka je snad tou nejméně zajímavou věcí široko daleko. Dalo by se říct, že je tak nezajímavá, až je tím zajímavá. Je vybavená celku klasicky, tedy označníkem, lavičkou a ve směru do centra i postarším přístřežkem a košem. Cestující zde tvoří nejčastěji obyvatelé okolních domů, popřípadně návštěvníci Ladronky. Kvůli častým intervalům a nízkému vytížení je na znamení. Přičemž zde staví pouze dvě linky, 191 a noční 910. Kdybychom se bavili jen o té zastávce, dal bych jí takovej 34%. Krásnému parku Ladronka pak něco kolem 80%, zejména za krásné okolí a nádherně sekonstruovanou usedlost, která na mě udělala příjemný dojem. Do výsledku to dělá krásných 57%.